protože je to auto sousedů. Kde? Žijem. Musel jsem prodat dům, stodolu i pozemek. Byla mi jen ohrada pro praseta a mě žížali barbáře. Kdybych tak měl ty prachy, co jsme poslali tomu kazateli, který balil hokejisty. A co děti? Moje hlubecka se nestará, ale si dělají, co no, to je na tom to nejhorší. Tak já nevím, co teď. Jsem rád, že jsme dojeli až sem, došli nám ty prachy na benzín. Tedy... S Elem chceme, aby děti byly hezký Vánoce. Ne, mě na tom trvá. Ne, dobročinnost, to není nic pro mě. Ale to je jaká dobročinnost, co je rodina? No, ať je váš.